Dnes ráno jsem v největší skupině OSO Sologer veřejná diskuze OSO našel docela zajímavý příspěvek, který mě ze začátku nechal chladným, ale poté, když jsem viděl komentáře Dalibora Roše, tak mě to velice zaujalo. O co jde? Uživatel s přezdívkou Just Ronnie, nějak takhle se to píše, si tady stěžoval, že má problém na seznamu. A v ten moment, kdy jsem zjistil, že kontrolní formulář vrací kód 406, tak ten moment mě to zaujal. Takže jsem se na ten web podíval a s váma bych rád nazdílel moji zkušenost, co jsem přesně dělal a jak jsem tenhle problém vyřešil. Takže když se koukneme na ten web, první, co mě zaujalo, že při načítání jsem načítal při první načtení extrémně dlouho. Opravdu to bylo strašně dlouho a nevím, čím to bylo přesně způsobené. Takže jsem se podíval do seznamu, kde jsem na dotaz s parametrem site, s operátorem site, zjistil, že opravdu není zaindexovaný. Poté jsem ten web normálně odeslal crawlerům, tam nedošlo k žádný chybě, ale v kontrolním formuláři opravdu je vidět, že tady vidíte, že je ta chyba 406. Což mě zaujalo, pro jistotu jsem to ještě pustil na kontrolu rychlosti, která mě přišla, že v ten moment byla opravdu silná. A tadyhle vidíte za chviličku, že prostě ten web je opravdu extrémně pomalej, jo? Že to, co tady vidíme, není vůbec dobrý a Time to Interactive se opravdu pohybuje až kolem 19 sekund, což není rozhodně nic dobrý. Ale ten stavový kód 406 jsem tady nikde neviděl, takže když jsem se tady takhle krásně podíval, tak opravdu je tam jenom 200, nic dalšího tam není. No ale, tak jsem si říkal, no tak já zkusím si zafingovat, jak by to mohl vidět seznam bot. Takže já mám rozšíření, který jmenuje se User Agent Switcher for Chrome a já si tady můžu nadefinovat jakýkoliv robota a můžu vlastně podstekávat ten user agent, který já chci. Takže já jsem si našel stránku na seznamu, kde je user agent toho seznam bota, to jsem sem hezky strčil, takže vidíte, že to tady mám nachystaný. No a potom jsem se podíval na tu stránku, zapnul jsem si toho seznam bota, to znamená, že tenhle ten moment se tvářím jako seznam bot a voilà, máme tady řešení. Takže vidíte, že stačilo poměrně málo, trvalo to asi celých 6 sekund samozřejmě, nějakou dobu jsem zjišťoval, jak se tyhle ty věci naučit, to byly opravdu roky, ale fakticky teď, po těch 15 letech, co dělám SEO, to bylo zhruba nějakých 6 minut. Pokud vás tohle to baví, tak máte návod, doufám, že vám to k něčemu pomůže a pokud byste se v těchto těch věcech chtěli dál vzdělávat, tak určitě doporučuji školení technický SEO, který děláme s Jardou Hlavinkou ze Seznamu a kde tyhle ty a podobné věci budeme rozebírat a budeme vás učit, co přesně tady je potřeba udělat. Tak se mějte hezky a ahoj.